Fotografická publikace zachycující počátek Rolling Stones. Kapely, která se nesmazatelně zapsala do hudební historie. Obsahuje některé z doposud nezveřejněných vzácných fotografií, zachycených legendárními fotografy Terry O'Neillem a Garrettem Mankovičem, kteří doprovázeli kapelu na jejich premiérových vystoupeních v Evropě i Americe. Prohlédněte si cestu za hvězdnou slávou kapely Rolling Stones, doplněnou vzpomínkami, citáty a rozhovory.